optimální. Ne, tak je dobrý. Předně teda napevno. Dobrý. Ještě do toho místa startovní číslo.
držte palce. Tak jsme si trochu zabrusli, že? No, jestli zachčije, tak bude sranda. Vypadá to jen mimo hru. Tak to byl první věc do kaštírku, první výrazná komplikace většiny závodů. Tak. Jezdec si nedošlou zlost. Thank you.
počet nejrychlejších z dělka Masarykova okruhu. Thank you.